Jmenuji se Tomáš Holomoucký a jsem ředitelem společnosti DB Schenker pro Českou a Slovenskou republiku. Tématem udržitelnosti se zabýváme více jak 30 let. Chceme být světovým lídrem v zelené logistice a uhlíkově neutrální nejpozději do roku 2040. Z tohto dôvodu máme v pláne veľké množstvo zelených projektov aj do budúcnosti. Či už sa jedná o naše sklady, ktoré už momentálne využívajú solárne panely, alebo o ďalšie rozšírenie vozidiel elektrickej prepravy. Udržitelnost pro nás rozhodně není marketingová aktivita. Je to něco, co máme hluboce v naší DNA, zkrátka každodenní realita. Nejdůležitější je pro nás sociální rozměr, spokojenost lidí, příjemné pracovní prostředí, bezpečnost, jinými slovy, příjemná firemní kultura. Každým rokem realizujeme spoustu zajímavých projektů v oblasti udržitelnosti, mezi které patří výsadba nových stromů, úklid přírody, pomoc potřebným a speciálně hrdí jsme obzvláště na naše firemní včelařství. Naším motem je růst a udržitelnost v harmonii. Díky tomu, že máme velké množství udržitelnosti nadšených spolupracovníků a spolupracovnic, tak si můžeme dovolit projekty jednoduché i velmi složité. Tak jako ta voda je symbol taky té udržitelnosti.